Dámy a pánové, i když to natáčení skončilo, abych vás poprosil o minutku strpení, jde opravdu jen o minutku, my si jednak uděláme dokumentární záběry, že jste opravdu přišli a pak si děláme v rámci boje proti terorismu evidenci všech diváků, všech dob. A za třetí, kdyby se něco ztratilo, tak aby jsme jak zhruba věděli, kde bychom to mohli hledat, ale nebojte se, jde jenom o minutku. Ale mě tohle hrozně popuzuje, tady ten, jak jsme se bavili o tom Národní bezpečnostní úřadu, protože ten úřad dělá za půl roku, můžete říkat 10 let, že? No a tak to je na vás, aby pak už to bylo na titulu, každý jde na velký. Myslíte, že to budou lidi číst? Já mám pocit, že je to čím dál víc unavuje. To je ten průšvih, jako no ten tlak, až... jasně, no, my můžeme jako tlačit, ale pokud tu veřejnost to nebude popůřovat, tak jako... To je pravda. Co s tím? Je to těžký, no, když to tam bude každý den, tak oni si to ani nevšimnou, že jo? Mm. A vy sledujete, na co lidi klikají, že jo? Taky to tam vidím, no. Taky to tam vidím. To vám přeju, protože to se změnilo. To není dobrý pohled, to opravdu byste se divil, na co lidi klikají. Máte pocit, že děláte ráta a děláte dbalýho důležitý věci, ptáte se na bezpečnostní prověrku pana kancléře a pak, když vidíte, na co lidi klikají. No, oni jsou na podprsenkách. No, no v lepším případě, jo, nebo na trenkách. To je takové diskuze, že jo, ještě pod těma členkama. No ty diskuze, to jsme... To je peklo, no. To je... Se no, proč to nezavřete, ty diskuze? Zase, jako, aby jsme lidem neubírali možnost reagovat. Jako to jsem nikdy nepochopil. Oni se některý tváří, že to je nějaká svoboda, že jako haleká na webu. Vemte se, u některých článků, my to zavřeme. Ale a pak já mám spoustu e-mailů o tom, jako cenzura, svoboda slova a tak dále. To ať píšou, no to já měl taky. Já jsem říkal, udělej si takový pořád a otevři si diskuzi. A diskutuj tam s celou rodinou a všechno dělej, co umíš. Jako, a proč bych to dělal? Já to zkusil, tam dáte herečku, host a pod tím první slovo je píča, že jo. To ne. Já musím taky chránit ty hosty tady, to vůbec nepřichází v úvahu. To, a oni vám ze všeho udělají tenhle hambinec, jako cokoliv dáte housku a to je na hovno. No, jako to nemá, to jsou... Já jsem jenom chtěl říct, že v našem oboru to tlačení má úplně jiný dopad. Jo. Teda, ale výsledek je stejný. Jo. Jo, výsledek je stejný. Ne, ta diskuze, to je přežitek z éry začátků. Jinak myslím, to považuji za... Ne, za prvé nevím, proč se tomu hnojníku říká diskuze. Mohlo by se to má jebárna nebo něco takového. Všeobecná jebárna, ale proč se tomu říká, tam nikdo nediskutuje. A tak zase máte moderovaný diskuze, někde to funguje. U některých článků to funguje. No, někde jako... výjimečně, ale tak to jako se dá i odevřít taková diskuze, že to má jiný forma. A teď oni se začnou hrát mezi sebou asi za minutu hned. To jsem rád, že seš tady taky ty hovado, ty seš tam vždycky. A ten na tebe jsem čekal, a pán se ozval. Je to tak? Já někdy to jako miluju, tu diskuzi, a mám jednu schovanou tu plánu, že bych ji tady... Jo, takže vy diskutujete. Ne, já ne? To čtu jenom. Jo, ale že bych a to vidíte, tady jednou to je... čet. Ne, tak já z toho mám úplně rozkoš jako z něčeho úplně mimozemského. A mám jednu schovanou, to jde o sluchátka, to byste nevěřil, co se tam děje. Sluchátka. Kdy oni chtějí popravit toho výrobce těch sluchátek a vymýšlej, jak by ho mučili před tou smrtí. Za to, že jim to blbě hraje. No a pak je vždycky jeden z prvních, takže ono, vy si čtete nějaký text a on má honosný titul a má to v sobě nějaký, máte k tomu úctu, respekt, já nevím, Matka Teresa, nebo to tak jako... A vy to ještě nedočtete a tady už je to píča. No, takže... Ono vám to zničí, ten dojem, vy to dočtete úplně zborčený a pod tím hned je ty kreténe, komu spomohl ty, a on říká, tebe bych zadupal, ty vole, takže nakonec si nesete z toho tohle svinstvo. Tak já bych to zavřel, jakože já jsem... Já bych to zavřel. No, já jsem si to na YouTube... Já to tam dal pokusně. Oni, chceme svobodu, chceme diskutovat. Co, odevřel první herečka, píča, ale... Jo, pak jsem... Měl jsem tam dát filtr, tak já psal, no srán, jebat, no, všecko. No. A já jsem ještě napsal celý den filtr, protože jsem se podíval, zase, ještě tohle. No, to je, dělal, filtroval, kreté.
tomhle jsou hrozně vynálezaví, to je pravda. No to je nešlo. A on pak napíše, je edat. Tak já do filtru. A proč já bych filtroval? Jo, vyfiltruju celýho. Facebook to samý, jsme přátelé, no jednou on tam říkám, přátelé, a kdeš pryč, jsme přátelé, jak jsme přátelé, přátelé, no. A jestli seš nepřítel, tak jdi k nepřátelů. Ale to je úplně zaprasený a teď všichni všechno vědí. Yeah. Ale no. Občas to jako funguje, občas ty čtenáři nejsou blbí, teda jako s pominutím ale... A já musím, xkrát mě přivedli na něco zajímavého. No to jo, jako, to mě taky přivedou. Jo, jako, že si... Mě do tranzu někdy. Neopravdu, já se někdy rozesměju jako málo kdy, ale pak miluji, jak řeší zahraniční politiku. Se s tím paráte, tam vypalte ten caříra. Jo, jsou takový pokyny k jaderným válkám omezeným. Jo, v sobotu to vypalte a bude klid. No. A druhej píše, u nás v Ústí už to ostatně bylo a tak. A klid stejně nebyl a do toho mě píše, zatím je vši macháček, říkám vám to tady pořád. A zjistíte, že ten píše do každý diskuze, zatím všim je macháček. Ale pod různými jmény teda. No a oni mají jméno Čbánek, Ryba, no. No já to... To taky, nechcete udělat čet? Já říkám, a proč bych dělal čet? Jako, já tam jsem za Krausem, on píše, Ryba se vás ptá a veselý stařík má dotaz, kolik berete a takovýhle. A já kretem za sebe odpovídám takhle Čbánek, Záclonka, takovýhle jména. Nezbednice. A to je šestý, ne? No, a to mají na Facebooku taky, a to já to tam teď už rubu, nemáš fotku, pryč, jako mi to takový, ty siluety nebude a tyhle ty jména Nezbednice a Veselá jiskra, pryč. Já mám veselou jiskru, ale... Píš jméno v občanku a... Policejně, no, trošku Facebook. Svobodu, no tak já chci taky, k nimi svobodně, jak vypadáš a uvidíme, že? To není možný, to je přežitek. My taky, dámy a pánové, vám, milí hosté, těším se s vámi, nashledanou.